having here right now the MVP of Cooperativa Embaal. And I'd like to ask you, AJ, another match, another day. We saw it was wonderful. Congratulations. What was the main reason that you won today? We played as a team, and we also played defense. We didn't let them get so many offensive rebounds, and we were able to make a couple of three-pointers today. So we just did what we were supposed to do with protect home court. So right now you're going to have another match in Austria, which would be difficult, I guess. What do you think would be the most important thing to do or to focus on? Just our defense and our defensive rebounding. That's the main key, you know. Our offense will come as long as we play defense as a team and keep the other team from having second chance opportunities, then we should get the job done. Okay, thank you very much, man. No problem. Thank you. Congratulations. Thank you. Hey. S námi ušetříte bez starostí. Armex Energy. Tak a já vítám po zápasového rozhovoru trenéra hostí a i jeho poprosím o nějakou rekapitulaci zápasu a jeho pocity po dnešním zápase. Gratuluji domácím k dalšímu bodu v sérii. Myslím, že je to pěkná série, bojovná. Lidem se to musí líbit. My bohužel jsme dneska nehráli s takovým zápalem, jak by se hodilo pro playoff. Na druhou stranu jsme netropili takové ztráty, takže tím jsme se možná drželi ve hře, ale nešlo nám to střelecky. Nechali jsme se přeskákat, což pro nás se nemůže stát s takovou podkošovou sestavou. A nic, prohráli jsme, gratuluju domácím. Děkuji za rozhovor a čeká vás zase se vrací série k vám domů, do Ostravy. Zeptám se, je něco, na co se chcete soustředit a co chcete zlepšit v těch domácích zápasech? Soustředit se hlavně na náš výkon, protože dneska si myslím, že jsme úplně nedrželi za jeden provaz, což je špatně. Playoff je úplně jiná soutěž a to si kluci musí uvědomit. Dobře, děkuji. Děkuju. Přeji hezký den. Děkuji. Vítám u pozápasového rozhovoru hráče Ostravy, Majerčáka, a poprosím i tebe o krátké zhodnocení zápasu. Jak jsi to viděl, jak jsi to vnímal, jaké jsou tvoje pocity po dnešku? Další ťažký zápas v Děčíně. Myslím si, že začali jsme dobře, začali jsme s nějakou energiou, kterou jsme asi chceli.
Dostali jsme se trošku do vidění na začátku, ale potom jsme se nějak neostražili, padla nám koncentrace a vlastně ten první polčas jsme dovolili Děčínu skorovat 50 bodů a to je strašně veľa. No, druhý polčas jsme sice začali to možná nějak stahovat, ale myslím si, že nebylo tolko síl, ale aby jsme se dokázali dostat z toho minus 10 a na nějaký dostrov nějakých 3-4 bodů a ještě viac to zdramatizovat, ale myslím, že jsme bojovali jsme až do konca, ale dneska to na Děčín zase nějak nestačilo. Zeptám se na tvůj individuální výkon. Včera i dnes si podal opravdu pěkné výkony, dnes je to 14 bodů, hala trošku bouří, jsou tady emoce. Je to prostředí, nebo je to ta atmosféra, která tě vybičuje, nebo spíš tě to zbrzdí, jak ty to vnímáš? Mně se páči tato atmosféra, určitě fanouškové jsou skvělí, burčují svojich hráčů, samozřejmě proti nám jdou fanouškové taktěž, že myslím, že to k tomu patří. Mně osobně to nevadí, mě to možná ještě viac nakopne, čo mě možná viac mrzí, že trenér Děčína se pušťa do nějakých zbytočných narážek na našich hráčů, ale to by som asi nešel viac komentovat, ale myslím si, že se to nepatří. Dobře, já děkuji za rozhovor a přeju hodně štěstí. Díky. Díky vám. Jsme féroví od začátku do konce. Armex Energy. Posledním hostem našeho pozápasového rozhovoru je trenér domácího týmu, pan trenér Greppel, dobrý den. I vás poprosím o zhodnocení zápasu, vaše pocity po dnešní vítězství. Jsme rádi, že jsme získali druhý bod. Ten zápas byl trošičku jinačí než ten včerejší, protože my jsme byli schopni se trefit zvenku. Jsme dali 14 trojek, což na nás je úplně fantastické číslo a víceméně to nás dovedlo k tomu, že jsme ten zápas dokázali vyhrát, protože proti skoro 40-minutové zónové obraně, když se takhle trefíme zvenku, tak je to pro nás o trošičku jednodušší a to se dneska v tom zápase ukázalo. Děkuji a ptal jsem se i trenéra hostí, co chystáte do Ostravy? Je něco, na co se speciálně budete soustředit? Víte, Mě dneska Ostrava velmi překvapila tím, že odházela 41 trojek, což jako je obrovský nepoměr na dvojkové střelbě, takže oni, když jako mají to procento, jaký měli dneska, což bylo nějakých zhruba 25, skoro necelých 25 nebo 24%, a když se trefí, tak to bude strašně těžký v Ostravě. Takže my se musíme připravit na to, že prostě oni to doma budou lejt ze všech stran, ze všech směrů, ze všech pozic. A hold jako musíme tu naši obranu udržet tak, že hold, jako když se nám povede to procento stlačit pod jejich celosezónní průměr, tak potom budeme mít šanci tam v té Ostravě aspoň jednou uspět. Ale my víme, že to bude hrozně těžký zápas a pokusíme se připravit nějaké nové věci, které jsme ještě v téhle sérii nehráli. Takže se fanoušci mají na co těšit? Já si myslím, že určitě. Tam je to vyrovnaná série. V Ostravě bude plná hala, bude tam bouřivý prostředí, bude to naprosto vyprodaný a My se na ten zápas těšíme a nemůžeme si nic víc přát, než hrát si plnou halu. Já děkuju a přeji hodně štěstí do dalších zápasů. Díky. Tak, díky.